sdělení informací, nebo nevím, co to je. Čau, Rana. Dobrý den, přátelé. A je to potichu. Mě... Já si myslím, že vy si prostě říkáte, že... Are you back in... Chat, nejsem potichu, teď vám to jenom přijde, že jsem potichu, protože jste mě dosáhl slyšeli na plus 8000 decibelů, chápete? Nejsem tak hubená jako v 2019, ok? Ale jsme u mých rodičů v pokoji, nebo jakoby v mém pokoji u mých rodičů doma. A to z jednoho prostého důvodu, a to, že jsem prostě nemocná jako svině a nezvládla bych se o sebe je prostě jako starat. V Brně sama potřebuji někoho, kdo se bude dívat, jestli se v noci neodusím a tak. Takže jsme naši odvezli do Břeclavy a jsem teďka u nich a žiju si tady svůj dětský sen. Reálně, víte, co mi přijde hrozně vtipné, vždycky, když jsem byla mladší, to čas jsem vydala v tomhle pokoji, já jsem se vždycky snažila, aby jakoby tenhle ten vypínač na těch dveřích nešel prostě v těch videích vidět, takže jsem ho vždycky takhle jako překryla ramenem. Protože se mi prostě strašně nelíbí, ty dveře totiž nikdy nebyly jakoby bílé. My bydlíme v takových těch jako panelákách, prostě vole z roku 1, 2, 3, kdy všechny tady tyhle dveře a tak prostě bylo kovové, jo, to nevím. To mě přijde strašně potichu. Že to prostě bylo kovové. Čekaj. A normálně se na to dá dát magnety a tak. No a... Čekat? A já jsem potom si jako přidělávala tenhle ten pokoj, až se brácha právě odstěhoval. A teďka mi to právě jakoby namaloval na bílo, ale furt jakoby tam zůstal ten hnusný vypinač. No a mě to přijde hrozně jako vtipné, že taká jako hrozně nos... Ta utopit, ta Max se navnese. Jak utopit, řekla udusit. Ale počkej, co jí jako je, vole, že by se ve spánku udusila, jako... To, co má jako za nemoc. Jako má tak hroznou nemoc, že se ve spánku udusí, ale jde 15 minut povídat na kameru, nebo... Nostalgické, vždycky se mi jdu, tak se mi jdu třeba na jeden, dva dny a teď už jsem tady druhý den, než tady jako dlouho budu, přivezla jsem si i počítač, teďka momentálně se dávám reklamy do videa, protože dneska vychází nový vlog. No a prostě hustling, you know the vibes. Chtěla jsem s váma prostě zase probrat nějaké věci, protože mi přijde hrozně vtipně, co se teďka děje, jo? Za prvé, jsem nemocná jako zmrt. Já jsem prostě člověk, co jakože sotva bývá nemocný, jakože fakt málo kdy. Já jsem podle mě naposledy byla jakoby nemocná tak před dvoma rokama. A je hrozně zajímavé, že já vždycky jakoby onemocním na tu stejnou věc. A to je jakoby to, že vždycky to má něco společného prostě jakoby s ušima, nebo s krkem, nebo s mandlema, nebo s nosem a tak. Protože já od malička prostě jakoby mám problémy s tady těmahle jakoby částma těla. Však že většinou, když jsi nemocnej, tak máš něco s nosem nebo s krkem, ne? Vždycky prostě jsem jako opuchla, nebo vždycky prostě jsem měla zalehlé ucho, nebo jsem vždycky měla angínu a já jiné nemoci reálně prostě nikdy jako nemývala, vždycky to prostě souvislo jenom s tady těmahle věcma, takže je vtipné, že moje nemoc, co mám teď, angína, zase souvisí s tady tímto, to je prostě fakt jako vtipný, já vím, že vy všichni čekáte na ten den, kdy já chytnu cukrovku, nebo cukrovku se nechytá, ale chápem se, kdy já dostanu cukrovku a tak něco, ale jakože zatím se to neděje, zatím mám jenom tady tyhle ty funny nemoci. Od té doby jsem se narodila. No a basically to začalo tak, ke mně dojeli vlastně jakoby Simona s Tadeášem, že u mě prostě jako budou spát, protože oni vždycky si dojedou jakoby něco točit prostě do Brna a vždycky jakoby na chvilku dojedou, že prostě juchuchu, počulem tady, nebudeme bukovat Airbnb, budeme spát u Deny a vždycky třeba něco jako natočíme, ale vzhledem k tomu, že já jsem nemocná, nebo že už jakoby ten den, kdy jsme měli točit, jsem se necítila jakoby dobře, aby jsme to točili, tak jsme nic netočili. Každopádně, oni jakoby semka přijeli a prostě všechno bylo první jako dobrý, jo, oni jeden den šli, nevím kam to šli, byli asi jenom u mě si myslím, nebo někam možná šli, ale to si už nepamatuju. Potom se mě z ničeho nic Simona ptala jeden den, že jestli jakoby nemám kasi něco na kašel, že jakoby bych chtěla prostě něco na kašel, že jako jí bolí v krku. A já že jako jo, no problem, vole, něco ti dám. Kamo, co tam kliká, jako? A potom mě začal bolet taky. Já že pičo, jestli toto bude nějaké, vole, mecheche, jestli budu já nemocná, tak to mě fakt posed, protože já letím do Abu Dhabi. Takže já jako nemusím být nemocná. No, byli vlastně u mě od pátku do neděle odpoledne a už v neděli jakoby v noci, jakoby ze soboty na neděli, já jsem prostě věděla, že já jsem absolutně odepsaná, já jsem reálně prostě nemohla spat, já jsem se v noci probudila. Počkej, ale proč jede do Abu Dhabi a nejede rovnou do Dubaje, jako? To když už tam jedeš, tak je lepší jet rovnou do Dubaje, ne? Proto Abu Dhabi je přece docela daleko, teda Dubaj z Abu Dhabi je docela daleko. Vole, ber tam s Majsnerem, tak... Hoďku něco, ale tím busem. Dělá asi milionkrát, protože mi fakt bylo nějaké chytrej, tak já nevím, tak co bude dělat v Abu Dhabi? Budila jsem se, jak jsem prostě jakoby nemohla polikat, jakože fakt jsem absolutně nemohla polikat. Protože letiště? Tak jako v Dubaji nemají letiště, jo? Jste za pičovinu.
Čo kuchto. A hrozně mě to jakoby bolelo, takže jsem se jako probudila. Psala jsem kamarádce, že ať mi přiveze prostě nějaké doplňky stravy, prostě jako aloe veru, kolostrum a tak dále, protože jsem si první myslela, že to zvládnu jenom jakoby přírodně, protože vždycky, když mě něco takového jakoby chytne, jakože prostě ano, někdy mě chytne nějaké jakože nacházení nebo tak, tak to vždycky vyřešíme. Mají, ale levnější je to do Abu Dhabi. No, tak to zase nemůže být nějaká taková raketa, ne? Nebo chceš mě říct, že třeba za letenky do Dubaje bys dal 2K a za letenky do Abu Dhabi bys dal litr? Jako prostě přírodně nemusím si dát antibiotika nebo něco takového. Takže jsem si myslela, že takhle to bude taky. Každopádně, ona mi... Ale píče, to je random částka, jenom abych to... Ježi, retro, jsi brainer. Přivezla ty věci, já říkám, kámo, já asi budu potřebovat na pohotovost. Ona říká, ne, dej tady, toto uvidíš prostě. Kámo, nevím, jak se googlí letenky. Nebo ti bude hůř. Na pohotovost můžeme jít zítra. V pondělí se zbudím, teď jde taťka domů. Čau. V pondělí se vzbudím, je mi úplně nahodno. Jdu si stříknout do krku nějaký můj funny spray a zjistím, že vole, nemůžu polikat a že se asi rozbrečím bolestí. Tak jsme jeli na pohotovost. No. Víte, že pohotovost funguje třeba od 4 odpoledne, tím líp. Kurva, my jsme první jeli na... Tohle jsem chtěl, pičo. Děti? Protože my jsme tam jeli vole v 9 ráno, já si říkám, čím dřív vole, tím líp. My jsme první jeli na cel někam, na nějakou tu nemocnici. A tam nám řekli, že pohotovost je prostě až od 5, že musíme vydržet do 5. A nebo že můžeme normálně na Orel ke svaté Aně. Tak jsme jeli ke svaté Aně. Tam nám řekli, že mají úplně narváno, ať jedeme k nějaké... Počkej, pohotovost je od 5 odpoledne, nebo co? Doktorce taky na cejlu. Tak jsme jeli k té doktorce, co byla na cejlu, tam jsme čekali třeba 3 hodiny, ale potom mě vzali. Dostala jsem tam zmrda jako prase, že nemám kartičku pojištěnce, protože prostě u sebou kámo nikdy nosím, reálně mám pohřbenou někde v šuplíku. Teď už jsem ho teda našla, jo, ale jakože chápem se. Ale nikdy s tím jako nikdy... Počkej, Dubaj letenky 8K a Abu Dhabi 2,5K, to je fakt taková raketa, jo. Ty pičo. Ona už hubne, nebo proč je tak hubená? Co? Ne, ale tak reálně, no tak jako to asi reálně je worf, no. Přeto zase jako není zase tak extra vet. Tak ale zase záleží, čím pojede to, že jo? Ona se koupí do hotel v Dubaji, poletí do Abu Dhabi a teď zase záleží, jak se dostane z toho Abu Dhabi, ale do toho Dubaje, že jo? Jako jestli píčo je tam profesionál a pojede tam vole tím vlakem, nebo metrem, nebo busem, vole... Za pár kaček, tak jako jo, ale... Spojen nějakým taxíkem nebo tak něco. Tak ty to nevíš, když sedíš jen doma. Čet, jak souvisí to, že sedím doma s tím, že nevím, kolik stojí letenky? To spíš souvisí s váma, že jakoby málo sabujete a málo donatujete, že jo? Protože kdybych měl hodně peněz, tak bych letěl někam na dovolenou a věděl bych o těchto částkách. Takže... Jako snažíte se to otočit na mě, ale klasicky je to kvůli vám. Ale když jsi milionář, jak Guzben, tak ti to je jedno. Ano, samozřejmě, kuk to. Nikdy nebyl problém u nás, prostě třeba v Břeclavi, když jdu k doktorce, tak tam normálně strčíte občanku, tam mají takový ten jakože nevychází sestra pro prostě ty kartičky, ale že to strčíte do takového toho prostě automatu tam, ono to naskenuje tu občanku a vrátí vám ju to. Nevím, jak to, že máme v Břeclavi takové moderní technologie a v Brně to nemají, ale dejme tomu. No a tam jsem čekala asi 3 hodiny a potom mě teda vyšetřili s tím, že mi řekli, že pojedu do nemocnice. Já jsem jednou byla na Orlo v dětské nemocnici v Brně a tam mi dělali to, že mi nosem strčili takovou vole dlouhatánskou hadičku takhle s kamerou vole. A tady v krku se mi dívali na mandle. A já jsem si říkala, že to už v životě se mi nestane, že to už v životě neexperiencnu. A kámo, to si píš, že jsem to experiencla. Normálně paní, že já, my vám tady trošku umrtvíme nos, vzala prostě nějakou fucking vatičku, která... Oh shit, duch. Busbendová cesta. Procházím... přírodní jevy, no. Čavorty. Normálně paní, že já, my vám tady trošku umrtvíme nos, vzala prostě nějakou fucking vatičku, kterou namočil nějaké umrtvovací mastičky, která mi měla jakože umrtvit nos. Strčala mi to do nosu, jak to kapelo, tak mi to umrtvilo rty, neumrtvilo mi to nos. Takže jak by tam strčala tu dlouhou hadici, vole, tak jsem to pěkně hezky cítila. Každopádně mi řekla, že jakoby mám nateklý vchod do průdušnice
A že se prostě bojí, že se udusím, než mi zaberou antibiotika. Oh, takže shit. Mě bude hospitalizovat do nemocnice. Přičemž já prostě mám, vole, hrůzu z nemocnicí. Já bych prostě v nemocnici nepřežila, vole, ani 4 sekundy. Prostě bych tam zhroutila, rozbrečela bych se a, vole, utekla bych sama. Já prostě nezvládám nemocnice a tady tyhle ty prostě ústavy. A fakt bych tam jako nechtěla bejt, jo. Takže jsem prostě ráda, že jsem tam jako nakonec nešla, jo, to je spoiler. Takže mi v podstatě řekla, že ať si jdu najít kartičku, že ve svaté ani se mnou nebudou srát, když nemám kartičku. A že ať si jdu jako pobrat noční košilu, toaletní potřeby a že jdu do nemocnice na 3 dny. Já jsem chytla úplně totální mental breakdown, já jsem volala mamce, vole, řvala jsem jak malé děcko, že nejdu do nemocnice, vole, že prostě bych radši umřela. To jako... Kamá, nevím, prostě jako no, nechci být takzvaně jako to, ale... Prostě myslím, že dostala, ona si nejvíc čiluje, jako točí si jenom videa, řeší nějaký své značky. Nemá žádnou školu, práci a prostě může se posrat toho, že půjde 3 dny do nemocnice. No ne, jasně, že bych radši jela do nemocnice, ale bojím se nemocnic. No, takže jsme jeli teda domů, pobrala jsem tam všechny věci. I notebook, že jako budu dělat business v nemocnici, chichichi, chachacha. No a volám teda mamce a mamka, že no, že jedou teda s taťkou jako za mnou, no, že mi prostě jako dají nějaké věci do té nemocnice, že si vezmou prostě klíče od bytu a kočky si odvezou k ním domů, protože logicky nemůžu nechat 3 kočky, vole, jen tak jsem v bytě, vole, na několik dní. No, takže jsem jela do té svaté Anny a tam mi zase dělali, vole, vyšetření. Zas mi strkali tu kilometrovou hadicu vodu nosu. Já jsem si myslela, že vole tehdy v Brně v dětské nemocnici, kdy mi hrozili rakovinou, že to bylo naposledy. Jo, to vy nevíte, já jsem měla podezření na nějaké onkologické, vole, onemocnění. Jednou nějaká moje super kamarádka líkla moje jakoby close friends stories, kde jsem dávala, že možná zdechnu, protože mám možná nádor. A vy jste mě za to hejtovali, že jako ať si na takových věci nedělám prdel. Jakoby ona to není prdel a já to moc dobře vím, protože jsem seděla několik, vole, dnů v čekárnách onkologických, vole. Jako sorry, že se zněla, tak žádná story prostě. O, představ si, že prostě žádná story. GG, mám nádor, no, asi zdechnu. Podezření na nádor, ok. I've been through shit too, ok? Takže jsem si říkala, že vole, to je naposledy, co mi strkali tu věc do nosu. Ne. Paní se šla podívat tou věcí do toho nosu a řekla, že to nepřijde zas tak dramatické. No, takže já jsem jenom ukecala, abych nemusela jakoby být hospitalizovaná, protože vážně nechci do nemocnice, protože bych se zhroutila. A ona, že jestli si myslím, že spolknu antibiotika, kámo, já ti říkám, že já, i kdybych měla, vole, rozdrtit a šňupnout je, tak já to udělám, protože já nebudu, vole, ležet v nemocnici. Za druhé, já mám úplně extrémní hrůzu, vole, ze všech kanil, prostě jehel, žil, krve a těchto těch věcí. Mně reálně nikdy nejde nabrat krev, protože já mám sice možná tlustou ruku, jo, ale když se na něj podíváte, tak tam jdou vidět žíly, vole. Ale když mi mají brát krev, tak... Včera mám žíly jak feťák, ale nevím, co teď půjde vidět. O jo, jde to vidět. Mě jdou vidět vždycky. Ty píčo. To nejde. Prostě to nejde, vole. Já moje krev se vypaří z toho těla a prostě byste se nedořezali krve. Vždycky, vole, ty doktorky úplně mega sebevědomě, že jo, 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 my to tam najdeme, já, že moje, no to tam nenajdeš. A na, já, kámo, o tom nechci ani mluvit prostě. Reálně se mi z toho dělá úplně zle, ale prostě doktorky ani sestřičky mi nikdy nemůžu najít žíly, takže mi to vždycky píchají prostě naslepo a čekají, až se trefí do žíly. Takže, vole, já si představě, že mi tam někdo bude namatávat žíly 40 let a bude mi tam dávat nějaké kanily a já tam budu někde, vole, viset na nějakých kapačkách a někdo mi tam bude dávat prostě, já, vole, hadičkama, no tak to mě pojeb, vole, to bych to radši šňupla, ty antibiotika. Takže já, že pojedu dom, takže oni, že teda dobrý, že můžu jet dom. Takže sláva na zdar výletu, dojeli pro mě rodiče, odvezli se mě do Břeclavy. A druhé ráno mi volá paní doktorka, že ať přijedeme na... No, už tam nic není píško, takže jo. Kontrolu k ní. Jak to, že tak nejsem... Já tu flašku vždycky musím hodit pryč, když ji dopiju. Protože pak se dělou takový incidenty, že já hraju, vole, jsem samozřejmě v zápalu, mám žížeň a vezmu si flašku a tam nic není. No, pak se děje incident, vole, kdy hraju, zapomenu si ji otevřít. No, proto si zahazuju, já se bavím o ní, to je jedno, já se bavím o tomhle. Takže mě to upíče, o čem se bavíš ty. Nebo nejhorší, proto si vždycky musím vyhodit to brčko, teda to, ten vršek z té flašky. Protože když si nenechám tu flašku otevřenou, tak se pak dějou incidenty, že já tady, kámo, nice ty píčo, let's go.
A samozřejmě vezmu si flašku s vrškem, narusí do držky a vypadám jako kokot pak. Musím tady dělat finty a maskovat to, jako že jsem se napil. Hospitalizovaná, to je ta jakoby ta, a dá se to celý co mě hospitalizovala, co mě poslala na hospitalizaci, jo? Takže my tam jedeme a ona říká, že jako jak to, že nejsem v nemocnici, prostě blablabla, že jako za normálních okolností by tam měla mít, protože jako by mám nějaké to CRP v těle a to jako by nějaké množství zánětu v těle, které já mám vole 160 a normální index má být prý 8. Takže to, co? To se posral, ne? By v nemocnici a já, že juchuchu, to už jsi dead, ne? No nevadí. Každopádně řekla, že to zatím nehorší, že jako počkáme, až se budou ty antibiotika a že jedu dom. Teď jsem doma, bolí mě v krku jako zmrt. Tohle je asi poprvé za 3 dny, co reálně můžu jako mluvit a říkat souvislé věty, protože prostě doma jsem jako nemohla mluvit a bolelo mě to. A můžu relativně jako polikat, že se už jako i najím, ale teď jsem prostě 3 dny nejedla a vy všichni, že konečně, kundo tlustá. Yeah, that's not how it works, baby girl. Každopádně momentálně se teda léčím s tím, že moje dovolená do Abu Dhabi je zrušená. Protože v pátek jsme měli jet s Pavlem, s Evy a s Betty do Abu Dhabi. Měli jsme to zabukované. GG, Besta Galina Hotel, Blue Reef. Ne, kurva, to bylo v Egyptě, už si to nepamatuju. Ano, říkám žížeň. A co jako? To funguje obojí, dvě slova. Ne, úplně extrémně dlouho, úplně jsem se na to extrémně těšila. Reálně jsem se na to objednala, vole, plavky, šaty, žabky, vole, opalovací krém, úplně všechno. Na to, a vole, abych zjistila, že mám tady nějakou angínu, vole, tak kterou jako nikdo přinesl z Lighthouse, vole, z Lighthouse, vole. Jsem fakt ráda, že mám nějaký, vole, Lighthouse virus, vole. No, každopádně, Lighthouse moje dovolená je zrušená, já se tady budu lebedit, že v Břeclavi, juchu, chuchu, a jsem z toho moc nadšená. Mimochodem, víte, že kromě tady toho to je taky Mercury retrograde, což znamená, že jakoby je to, že Merkur je jakoby v retrogradu a to prostě znamená hodně věcí. Já jsem si vlastně ještě nedal to druhé antibiotikum. To znamená hodně věcí, ale taky to, že třeba vaši exes prostě jakoby budou prosit o vaši pozornost a budou se prostě chtít vrátit zpátky, jo. A reálně vždycky, když je Venus retrograde nebo Mercury retrograde, prostě všichni moji ex se najednou vrací a najednou mi napíšou třeba. Počkej, nejmenuje se tak ten song. Jo, jmenuje. Čtyři týpci v kuse. Jo, třeba jsem jednou stala, že mi napsal týpek, s kterým jsem si třeba 3 roky napsala. A já řekl, OK, tak tohle je hodně zajímavé. Prostě borci, na které jsem úplně zapomněla, že existují, se najednou vrací. No. A Mercury retrograde začal včera a já si říkám, ha, kdo se zase vrátí? Vole, ani na jeden celý den. A už mi píše týpek, s kterým jsem se týpek, s kterým jsem počkej, já to nechápu, to je jako nějaký svátek, nebo co jako? NAJ! Ale vole, v roce 2020. 2 roky zpátky. A z ničeho nic mi napsal, že by the way, I still like you. I am still attracted to you in so many ways. Maybe I'm not 16 anymore, okay? Like, yeah, I'm not gonna get you, but sure. A víte, co je vtipné? Já jsem se asi měsíc zpátky pokoušela vymanifestovat svého ex zpátky, toho jediného, kterého jako mám ráda, kterého bych actually chtěla zpátky, protože the rest of them are trash, okay? Takže ti, i kdyby se chtěli vracet, tak jako se nevracej. Ale prostě počkej. Toho jednoho jsem jakože ještě chtěla, jakože ještě bych si ho vzala zpátky, jo, to byl ten Francouz, ten hodný, ten, se kterým jsem se chtěla stěhovat do Paříže. Tak já jsem si dneska týden manifestovala, ale mi z ničeho nic. Po 10 měsících, to jsme spolu absolutně nijak nemluvili, mi napsal. Jo, a psali jsme si asi prostě týden a půl. A psala mi vole stračky, jak jsem vole hot, pretty, beautiful, gorgeous, fantastic, breathtaking. A pak z ničeho nic z něho vypadlo, že má GF. Tak jsem mu řekla, ať tahne do prdele. Ale říkám si, že Mercury retrograde. Co když prostě se týpeček vrátí trošku zpátky, víte? A dneska 11. jo, a já si říkám, že to by byla náhoda, kdyby se jako vrátil zpátky. Hlavně my jsme se potkali tohle dobou nějak, ne? A teď se podívám na vole Snapchat Memories a my jsme se potkali přesně rok zpátky, 11. května 2021, v 17.38 tam mám fotku s ním z našeho rande, prvního, to jsme se potkali, to je přesně rok zpátky, o rok později a jsme v Mercury retrogradu, ale to je strašná náhoda, vole, a já už asi nechci, aby se vracel, jo, i kdyby se asi vracel, tak už prostě vím, že to pro mě není dobrý, že prostě to ani asi není souzený, že kdyby jako jsme si byli souzení, tak nikdy jako neodejde v první řadě, ale jako je to zajímavé, no, že prostě se řeknu zrovna, Mercury retrograde, mohl by se vrátit Alex, a podívám se, vole, na Snapchat Memories a potkáme se přímo před rokem. Docela zajímavé, nemyslíte? Každopádně se tam ten super sprayček do krku.
kvalitní. To je ode mě dnes zpět. Mně vlastně došlo, že tohle by se mohlo jmenovat třeba Denis Povědnice.